Žádné žerty s Trnavou. Už v první půli utkání na Bohemians měli hosté ke gólu blíž než domácí. Huta, uvidíte, trefil krásně břevno. Na začátku druhé půle se zdálo, že se Bohemians snad konečně chytí a uklidní. Koukal, hledal Jakubce a našel Barkociho ruku. Penalta. Levý jistě, 1-0. Trnava běhala stejně jako Bohemians a jen chvílemi se uchylovala k taktickým manévrům. Nepřesní a možná příliš předem jistí domácí mohli dostat gól od Diana. Ale také mohli sami dát. Velmi dobře hrající Němec, dvakrát sám před Keketym. A nic. A teď pozor. 34. minuta druhé půle přinesla fotbalovou lahůdku, která Bohemians dnes chutná popelinku. Filo 1-1. To stojí za zopakování. A pokud se zdá, že Trnavě fandíme, podívejte se, jak blízko měl Martiňák vítěznému gólu. Ne, Bohemians dnes nehráli dobrý fotbal. Konečný výsledek, Bohemians Trnava 1-1. A jak vypadá tabulka po 24. kole? První Bohemians 34 bodů, druhá Ostrava 31, třetí Sparta 29, čtvrtá Slavia 28.